Krásné letní páteční odpoledne, dámy a pánové. Srdečně vás vítáme v Ratiškovicích na dalším ročníku naší společné akce Senior Dance, kterou pořádá mikroregion Nový Dvůr. Vítejte u nás! Nechali jsme trošku ještě svítit to sluníčko, ať si to užijeme. V prosinci budeme vzpomínat, jaké to bylo, když nám bylo tady krásně teplo, těch 35 nebo kolik. Ale máme pro vás dobrou zprávu, kterou řeknu hned na začátek, než ji zapomenu. Bude tady v rohu, tam u těch občerstvovacích míst, mlhová zóna. Takže komu bude opravdu teplo a bude se chtít trošičku osvěžit, využijte té mlhové zóny, je to velice příjemné a určitě to bude takové zpestření dnešního večera. Asi mluvím moc na vás. Dovolte mi, abych přivítala zástupce mikroregionu Nový Dvůr a hostitelské obce Ratiškovice, takže vezmeme to od ženy. Starostka obce Vacenovice a předsedkyně mikroregionu Nový Dvůr Jana Bačíková a starosta hostitelské obce Ratiškovice Martin Šupálek. Já jim teď předám mikrofon, aby vás krátce přivítali. Tak prým mám začal já, tak začnu. Každopádně, teďka jsem to jako předsedkyně mikroregionu, takže odhazuju vacenovský šál. To by byl špatný pořádek. Já jsem moc ráda, že se scházíme pořád v tak hojném počtu. Já jsem teda nespočítala ty ročníky, ale určitě je víc než 10. A 2013 poprvé byly teda nějaké covidové, kde jsme měli proroky, ale tak sami vidíte, jako že je to prostě mimořádná akce, která v okolí nemá období a jsem moc ráda, že ji držíme a že pořád je tak navštěvovaná, že si to vlastně všichni užíváme. Máme krásný páteční den, konec prázdnin, nevím, jestli vám, seniorům, jestli budete mít jako teďka oddych, že vám ty vnoučata odejdou do školy, nebo právě vám nastane to, že s nima píšete úkoly, tak holk prostě je po prázdninách, tak si to nějak prostě užijte. A co vám popřát? No nic, jenom ať se scházíme dál, je to pořád tak super, jak to dneska tady vypadá, že to bude, protože vidím kostýmy a moc se na to těším. No, já fakt jsem taková střelená, já se fakt těším a už jsem se domluvala s holkama, že nevím, jestli s něma nezačnu tancovat, tak uvidíme příště, protože příště vás přivítáme a moc rádi u nás ve Vacenovicích. Tak dneska vám přeju, užijeme si to a krásný den. Tak já děkuju taky za slovo. Já vás tady u nás v Ratiškovicích vítám a přeji vám krásné a pořád ještě letní odpoledne. Vítám vás tady všechny jménem svým, samozřejmě našich občanů Ratiškovic, jak už bylo zmíněné na akci mikroregionu Nový Bůr, a to s názvem Když seniori tančí. Vítám tady všechny přespolní, všechny z našich sdružených obcí. Jsem velice rád, že jste si k nám našli cestu a přijeli jste podpořit tuto akci a také samozřejmě vítám naše místní. Já si dovolím nejen přivítat, ale také poděkovat hlavně všem účinkujícím, a to především tanečním, řeknu to tak, sborům, kteří nám ukážou svoje taneční umy a pásma, ale pak tady taky vystoupí muzikanti, takže ještě jednou vám všem účinkujícím všem děkujem a vážíme si toho. Já ještě jednou jsem rád, že jste k nám přijeli ve velkém počtu. Vážíme si toho, ještě jednou vás tady vítám a popřeju vám už jenom příjemnou zábavu a krásný večer. Děkuji. Já jenom do toho vstoupím jenom kratičce. Tady je určitě vedení všech vašich obcí nebo našich obcí mikroregionu a předvádíme se tady na pódiu jenom my, takže máme tady určitě starosty a místostarosty všech okolních obcí,
Takže vlastně vás přišli podpořit opravdu celé vedení mikroregionu. Jenom ať to víte, na ně nezapomeneme, protože by to byla velká škoda. Bez těch vedení obcí by nebyly ani tyto akce krásné, které se pořádají. Takže díky těm chlapům, které mají kolem sebe. Díky. Děkuji za milé slova, jak od Jany Bačíkové. Ano. Jestli můžeš udělat si nebo... S dovolením, já se omlouvám, že jsem do toho vstoupil, paní Motlové. Tady někdo má zaparkované auto bílou jetinu a že prý furt bliká, tak ať si nevybije baterku. Kdo tam máte bílou jetinu, tak si běžte vypnout baterku. Děkuju. Ano, tak tuto situaci dobře znám. Už jsem ji zažila. Takže ještě jednou děkuju starostům za přivítání.